Moji drazí, speciálně muži tentokrát. A já jsem se zeptala mých kamarádů mužů, co by vás podpořilo během našich setkání v Milenci bez hranic, v online programu. A jedna věc, která je úplně jasná, je, že si přijete víc soukromí a anonymity. Takže jsem to udělala tak, že během našich setkání, Zoom setkání, budu vidět jenom já a budu odpovídat na otázky formou chatu. A pokud někdo bude chtít být koučován živě, tak může, ale nebude to nahrané a nikde to nebude sdílené. A já se na vás obrovsky těším, začínáme už v neděli, takže jestli zvažujete, jestli ano nebo ne, tak tento týden je poslední šance se přihlásit. A bude to dobrodružná jízda, těším se na to, až vytvoříme bezpečný, krásný prostor pro to, aby jsme mohli do své síly.